Čau lidi, tak jak se máte? Co je novýho? Je tady novej vlog a víte, co se stalo? Co tady děláš? Ty nevloguješ. Jeden vlog jsem už natočil. Hasiči před mým barákem. Jo, tvůj první vlog, ale první a poslední. To je můj vlog. Jak jsi se sem dostala? Proč jsi tady? A proč ten vlog natáčíš zrovna tady? No, protože tady ta bezvadná vlogovací stěna. Jo, tahle zeď je skvělá. Občas na mě mluví. Já, ich weiß, ich her, dir zu, meine liebe Wand. Proč mluvíš německy? Ta zeď je z části Němka. To víš, je vášnivá. No ale prostě, ta zeď po mně chce jednu důležitou věc. A tou věcí je, že ta zeď se chce přestěhovat. Tak jo, jsem rád, že si ta zeď líbí. A teď vypadni, to jsou moje vlogy. Tak dobře. Nemám rád tyhle lidi, kteří se vám nacpou do vašich vlogů. Hrůza. Tak jo lidi, tak zatím čau. A tato zeď bude stržena a znovu postavena. A až se tak stane, tak bude i další vlog. Tak zatím čau.